dobře. Srdečně vás vítáme na naší prezentaci věnované neobyčejnému příběhu. A přijeli jsme dva ze Šluknova ze střední lesnické a střední odborné školy jako bezpečáci středního ročníku. A věříme, že se s námi ponoříte do života plného příběhu, zážitků, ale také neobyčejného dobrodružství. Chtěli bychom vám představit příběh naší paní Jany Štěpkové, která nás svým vyprávěním vtáhla do svého života a poukázala na důležité životní okamžiky, které změnily nejenom její život, ale i celou historii. Narodila se do známé rodiny Kameníků poblíž Šluknova, je to vesnice Žukov, kterou můžete vidět tady na tom ukazateli. A díky jejímu vyprávění jsme mohli poznat, jakých rozměrů může život nabírat, ale jak také může být nádherný a plný radostí. Během života jí potkalo mnoho strastí, ať to bylo zničení její rodné obce Fukov, nebo například pokušení tvrdého režimu 60. let, kdy nebylo dovoleno studovat na střední škole a proto musela nastoupit do práce již ve svých 14 letech. Život jí přinesl mnoho šťastných, ale i těch temných chvil. Vše ale zvládla, a to hlavně díky jejímu dědečkovi, který dal tvrdou výchovu už od jejího raného dětství. Vše zvládla s optimistickou myslí, hlavou hrdě vztyčenou a hlavně s úsměvem na tváři. A my věříme, že jí tento úsměv bude na tváři zářit ještě dlouho. Tímto se tento projekt nestal pouhým úkolem, ale životní zkušeností, dobrodružství, radosti, ale také optimismu, který na nás paní Štěpková díky jejímu rozhovoru předala. A za to jí patří také ten největší dík. A proto všichni společně pojďme poznávat, učit se a objevovat se skrze oči našeho pamětníka. Doufám, že vám tato prezentace dá stejně tolik, jako nám, když jsme ji zpracovávali. Samozřejmě bychom to nikdy nezvládli bez našeho pedagogického dorazu paní učitelky Ivany Lukešové nebo také Lucii Sirovátkové z Polska. Samozřejmě největší poděkování patří naší pamětnici Haně Štěpkové, která se bohužel dnes nemohla dostavit, ale i přesto jí patří to úplně největší dík. Paní Hana Štěpková se narodila 25. dubna 1940 na velké malebné obci na české straně řeky Spreje, původně nazývána Zomer Frische Fugau, v současnosti zaniklá obec Fugau. Narodila se do rodiny Michaličků, kteří byli známí v oboru kamenného průmyslu. Paní Štěpková svým příchodem na svět porušila rodinnou tradici prvorozeného syna, ale i jako dívka dostala tvrdou výchovu od svého dědečka. Já jsem opravdu byla vychována jako kluk, dneska za to jsem vděčná, protože nikdy jsem nebyla vykazována o katr, ani náhodou. Dědeček měl pro ně významnou roli v životě. Když například po válce dostala od ruského vojáka velkou panenku, ale dědeček věděl, že panenka nikomu patřila, tak ji musela vrátit. Ty dědo neukradl, já jsem ji přece dostala, on toho vyhám, tak jako já ji nebudu nikomu vrátit. Těsně po válce nastoupila do školy a situace v té době nebyla vůbec lehká, ale i přesto si všichni navzájem pomáhali. No tak se prostě řekl, mám ještě jeden pana, že ten můj druhý teda dostala nějaká jiná očička, nebo papiče, prostě tak to bylo. Ale je pravda, co jediný, dneska asi se už nezažívá v těch školách, my jsme si strašně pomáhali, no bylo úplně jedno, jestli je. Já přijdu do školy v Kožichovu a vedem je holka u postranných tetákách, která nemá pomalu co jíst a jiná má. Část její rodiny a známých se bohužel týkal poválečných otců německých obyvatel. No a když jsem měla babičku utrobit to doma, v tom posledním vlaku, to byl na samozřejmě to zvířata, že malinka nesla nějaký muchy a já vám se rušit. Když jsme tam přišli, tam se dala taková paní, já asi 140 kg, takhle vysoký vodiny, požený, úplně jak bláznivá, rošlapá. Tohle jsem zažila v 6 letech. Takže taky těch. Po vysídlení obce Fukov se Michaličkovi přesídlili do Šluknova a zde pokračovali ve svém podnikání. Po roce 1948 byl jejich kamenoprůmyslový závaz znárodněn a tatínek se stal jejich správcem. Další rána přišla v roce 1954, kdy se Hana hlásila na pedagogickou školu do Liberce. Socialistický stát nemá žádné
zájem o studie dětí z kapitalistických rodin. Tečka. Proto ve svých 14 letech musela nastoupit do práce. Už po 4 letech ve mzdové oštárně byla nabídnuta pozice vedoucí. Ač jí to nebylo v jejím věku úplně příjemné, pozice nakonec přijala. V roce 1961 byla přijata na ekonomickou školu. A to i díky tomu, že už jako vdaná neuvedla do žádosti informace o svých rodičích, ale o manželovi a jeho dělnickém původu. Během studií se jí narodily 2 děti. V roce 1968 pracovala v národním podniku potravin jako kvalitářka. To začalo vlastně v noci, hrozné rako, teď vlastně nic spadly manžel. Všichni do práce, náš šéf, ten přišel, také se postavil mezi ty hlavní dveře a říkal, tak vám jdu sdělit, že jakékoliv zboží z našeho skladu vydáte jenom přes naše vrcholy. Zabou dveře a šel na ní sdělávání do soudu. A my jsme sloužili 24. Díky vzpomínkám na dětství a dědečka, který bohužel krátce po likvidaci jejich rodného Fukova zemřel, se s manželem v 70. letech jeli přes Německo podívat, jak obec vypadá. V opachu si jich všimla stará paní, která se na rodinu Michalíčkových pamatovala a moc ráda na něj vzpomínala. Říkám, my Němci jsme prohráli válku, ale my jsme si nezbourali ani tu psí bolu. A vy jste si zbourali tak nádherné. Po revoluci byl o jejich znárodněný podnik velký zájem. Sice to bylo velmi náročné, ale nakonec se podařilo rodině kamenozávody odkoupit. Majitelem je v současnosti synovec paní Štěpkové. Paní Štěpková byla celý život velice aktivní. Po revoluci se vrhla do podnikání a mezi její živnosti patřil i provoz bufetu na lesnické škole ve Šlutnově. Se studenty i pedagogy měla velice dobré vztahy a dlouho na ní vzpomínala. I v seniorském věku je veřejně stále aktivní, mnohle pořádá různé aktivity pro seniory, včetně zájezdů. Pořádá třídní srazy svých spolužáků, přispívá domově. Celý její příběh provází pozitivní přístup k životu a pomoc druhým. A co by paní Štěpková vzkázala dalším generacím? Když vše je zklamé, i to, čeho si víru dala, a místo růží i trní dá ti svět, i kdyby ti přitom srdce krvácelo, uč se uč o Bože. A my vám děkujeme za pozornost.